Vítám vás u dalšího videa. Než video začne, mám pro vás takový docela fajn sdělení a to, že od 15.9. budete moct na serveru vitealo.cz koupit tohleto skvělý tričko, který vidíte na obrazovce a pokud při nákupu zadáte kód IVOH10, tak budete mít ještě 10% slevu a podpoříte tím nejenom obchod mého kolegy Smrtěda, ale také můj kanál a moji tvorbu. Tyhle ty jsou fakt pěkný, cena bude kolem 300 korun, což si myslím, že je dost přijatelný a to je tak nějak všechno, takže pokud budete chtít, tak od 15.9. bude možnost je zakoupit, ještě vám to připomenu v dalších videích. Budu moc rád, když hodíte u tady toho videa like, odebírejte tenhle ten kanál, sdílejte video na Instagramu, sledujte mě na Instagramu a tak podobně a v dnešním videu se podíváme na pět nejtemnějších teorií z Harryho Potra, kterým spousta fanoušků dost možná věří začneme hned první. Ve čtvrté knize hraje zajímavou roli zaměstnankyně ministerstva kouzel Berta Jorkinsová. Ta v Bradavicích studovala ve stejnou dobu jako po Bertové a v roce 1994 se rozhodla udělat si výlet do Albánie, kde v tu dobu, jak víme, byl Lord Voldemort společně s Červíčkem. Pettigrew Bertu v Albánii vyhledal a přiměl jí se s ním napít. Nakonec ji však přemohl a dovedl pánu zla, který dlouhou dobu mučil a prolomil paměťové kouzlo Bartyho skrka seniora a dozvěděl se tak o turnaj tří kouzelníků, který se ten rok odehrával v Bradovicích. A také o tom, že jeho věrný služebník Barty Skrk junior stále žije. Teď to zvrácené. Voldemort nakonec Bertu zabil a vytvořil Vitál z Naginy. Existují lidé, kteří se domnívají, že Berta mohla být v tu dobu těhotná, a že po jejím zavraždění červíček odebral nenarozené dítě a to Voldemort použil pro svoji formu, kterou pak červíček vhodil do kotle s lektvarem. Další teorie se bude týkat Harryho prarodičů, alespoň tedy z Liliny strany. Jelikož víme, že kouzelníci se dožívají mnohem více let než mudlové, ale James byl velmi pozdní dítě a jeho rodiče zemřeli na dračí spálničky. Jak to ale, že Harry nepoznal babičku a dědečka ze strany Lily a Petunie? Když Lily s Jamesem zemřeli, bylo jim teprve 21, tudíž byli opravdu velmi mladí a i přesto Harry neměl šanci poznat ani jednoho z nich. Tahle domněnka pojednává o tom, že vzhledem k tomu, že Lily otevřeně bojovala proti Voldemortovi a byla členkou původního Fénixova řádu, mohli se její rodiče stát obětí smrti jedu během první války kouzelníků. V relikvích smrti Harry říká Petunii, že pokud nezmizí, tak je smrti najdou, budou je mučit a nic se nezastaví, pokud nabidou dojmu, že by mohli vidět, kde se Harry skrývá. Na tomu Petunie odpověděla otázkou. Myslíš, že nevím, čeho jsou schopni? Tahle věta dost podpořila ty, kteří tomuto věří. Osobně nemůžu říct, že bych tomu úplně věřil, jelikož z toho mála o smrti Evancových, co nám bylo objasněno, víme, že zemřeli klasickou mudlovskou smrtí. Tak jako tak je tahle teorie dost zajímavá a mohla by i v příběhu dávat smysl. Další domněnka v tomto žebříčku je dle mého názoru spíše nepravděpodobná a zabývá se tím, že Ginny podstrčila Harrymu nápoj lásky. Někteří tomuto věří, jelikož jim přišlo divné, jak rychle od Ginny Harry začal mít zájem a že si předtím nebyli nějak blízcí. To však bylo proto, že Ginny se před Harrym stydila přibližně do čtvrté nebo páté knihy, mezi tím i Hermiona poradila, aby byla sama sebou a zajímala se i o jiné chlapce než Harry, což pomohlo a Harry se pak zadíval do jejího skutečného já. To s Amorovým šípem je tedy ještě podpořeno tím, že v historii Výslivic rodu se nápoj lásky používal v rámci nějakých žertů, což je sice fajn, ale dle mého názoru to nedokazuje vlastně vůbec nic a tahle teorie je za mě ne tak dobře uvěřitelná. Další teorie se týká Brumbála a Siriuse Blacka. Je možné, že Brumbál nechal Siriuse v Azkabanu hnít úmyslně? Brumbál je největším čarodějem moderní doby a velmi schopný v nitrospitu a nitrobraně. Dokáže se lidem dostat do hlavy pomocí pohledu do očí, a byl také divotvorcem ve starostaloci, což mu zajišťovalo jisté pravomoci co se týče soudů a odsouzených. Existují lidé, kteří si myslí, že když Brumbal svým slovem dokázal očistit Severu Snape'a Severus Snape skutečně byl smrti jedem a ještě před pádem Lorda Voldemorta se za obrovského rizika stal naším agentem. Není o nic větším smrti jedem než já. Tak by stačila jediná návštěva Siriuse v Askabanu, aby zjistil pravdu a mohl tak očistit jeho jméno a pustit ho z Askabanu. Ale neudělal tak, jelikož se bál Siriusovi zbrklosti, která ho konec konců později stála život. Bál se, že by byl schopen neúmyslně vystavit Harryho nebezpečí. Navíc brumbál nechtěl nikomu dalšímu sdělit, proč Harry musel nutně zůstat u dársliových dokud to šlo. Klasické brumbálovo stkářství. Tato teorie je za mě dost jako zajímavá a budu moc rád, když mi napíšete celkově o všech těch teoriích, co si o nich vy myslíte, dolů do komentářů. A pak se mu Harry trhl a probudil se v přístěnku pod schody. Tahle věta mohla změnit celou sérii, kdyby to byla poslední věta sedmé knihy. Někteří věří, že celý kouzelnický svět byl jen sen, který se Harrymu zdál a že se do něj ve spánku vracel. Že Dursleyovi byli tak příšerní lidé, že si Harry vytvořil v hlavě vlastní svět, do kterého unikal vždy, když realita začínala být příliš smutná. Tomuto osobně nevěřím, ale položme si otázku. Jak bychom pak knižní série brali? Mělo by to nějaký dopad na naše vnímání Harryho potra? Napište mi, co si myslíte v komentářích. Dnešní poslední teorie pojednává o tom, že by paní Norisová mohla být v reálu paní Filčová. Po tom, co jsme viděli ve fantastických zvířatech, že je Naginy tzv. Maledictus, který se dokáže proměnit ve zvíře, avšak má jistotu, že se jednou už nebude moci proměnit zpět v člověka. Ještě před fantastickými zvířaty si lidé mysleli, že paní Norisová je zvěromák, kterému se vymklo kouzlo přeměny a tak zůstala kočkou navždy ale potom, co jsme viděli z fantastických zvířat a dozvěděli jsme se, co je malediktus. časem už nebude schopna se proměnit svět. A pak bude navždy uvězněná v těle hada. Mnohem více by sedělo na paní Norisovou, že by byla právě jedním z těchto. Je fakt, že z knih to vypadlo, že Filč je schopný s kočkou komunikovat víc, než by člověk s kočkou mohl běžně. Žáci věděli, že když je kočka přistihne při nějaké nepravosti, Filče na místě během pár minut. Dokázala mu pro hřešky studentů nějak sdělit? Možná. To se nedozvíte na konci pořadu, jelikož vám z jistotu nemůžu potvrdit vůbec nic a mimochodem konec pořadu je vlastně už teď. Takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, sdílejte video mi své přátelé, aby ho vidělo co nejvíc lidí, odebírejte tenhle ten kanál, protože to potřebujete spousta lidí, kteří sledujete tyto videa, tak to nedebídá, takže odebírejte, je to zadarmo. Mějte se krásně a u dalšího videa zase naschledanou.